Sei fonoso, ruolo. Now this looks like good job, so everybody just follow me. Don't make a deal if it's an empty way out. Tam z toho jsem vzal kaba pěkně na hovno. Jo? Jo. Zvracej, vole, zvracej. Zvracej, cause everything ain't anything. Use your fucking form as a motherfucking cutter blade. Now I gotta cut it and I'm standing in driveway. Little hell loose like it's motherfucking doomsday. Let the world burn, be the one to ignite the flame. I don't give a damn what a pussy boy got to say. Taking all these meds, but I'm still feeling the same way. Can't wait for the day where I can say I finally got away. Gotta rope round my neck. My life, I dread. My head, I'm mad. My wrist, I shred. Your boys, they fled. Your bitch, she dead. She in the shed. Nedělej! Nedělej. My zle. Look at this, look at this man. This man is crazy. Oh! Woo! Yes! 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 To je ono! Jsme si. Ty pičo, mám radost, jako škoda, že to. Škoda, že jsem jakoby třeba nejel ještě nějak jakoby normálně dál. Ale já jsem měl strašnou radost, že jsem to dal. A prostě jsem tě viděl s tou kamerou, ty vole. Tak já jsem hnedka na tebe musel křičet, ty vole. Máš to natočený, vole? Napsal jsem ti, pošlem ti to. Kdybych se tvářil nějak víc nenápadně, vole, jak by to pak vypadalo líp, vole. Ty to teď tečíš a je to... Well, hey, I guess it's my turn. When I come around, you better learn. I milk it to the edge and then I drink it out the urn. Live fast, die young till I crash and I burn. To do it better, make me a hit. I'm looking shaky, it's sweeter than a pastry. Look, better face your fear. You cannot face me when you looking so shaky. Back up and you're safety. Look, better than your tears. No, takže ty vole, dneska bude crazy, vole. Jo. Je tomu tak, šéfe, víš jak, ty vole. Nikdy nevíš, ty vole, jaký trik se ti povede vrátit zrovna. Jak si kope? Yes! Trajím.
Pane bože! Pičo! Ne, nemůžu snad ležet. Kde? Nice. Pronto. Čup tam. Ale snažil jsem se. Yes, měl jsem. Takže to skočí, ty skočí. Nože já slyš, ty. Nebo chceš ten heal? Máš to tam, kámo? Strašně to bolí. Příště, kámo, potřebuji pauzu. Aspoň jedna síla, to skočím. Jste tě, kdybych reinkarnoval ty píčora. Boxovací pytel, vole. Nemůžu, kámo. No. No, tak jsme konečně tady. Jsem unavený, kurva, jak pes. Bude to hell. Slunce paří jak... Bude... Cikán se mě bude. Se poseru, kámo. Strašný čůra.